sám pivo. A světlý černý ze zady. Černý se. Černý, dobře. My jsme si tu dovolili od zejška na tři vítanou, by jste zase měli pěkný, aby se jim tady líbilo. Připravte mi všechny ty ksichtkarty, já jsem tady za to proto za chvilku, super. Jo? Super. Jo, tak čus. Práce. Krásná práce, že já jsem to zapomněl. Ježiška, to se... Ahoj. Co mám dělat? Už stáhnu, tak si chod, no tak zatím pareč, já než tak dojdu. A? Dobře, děkuji. A perolek vytuněný džinem, jo? Jo, jo. Černý, černína. A my jsme? A dohromady všechno? Dohromady zaplatíme. A hotový to nebo na kartu? Kartičkou. Zahrajem si. Máme to za 368, 0, 0, 0, 0, 0. Vím, profis. A dušička, snídaně, jak jste si domluvili? Jste tady, tady. V tom případě, klíče nás poprosím, už můžeš si pej. Já koukám, co tam byl za 360, až mě jenom tři piva. A aperol tu je. Ten byl jsem za 150, ne? Za 130 aperol a tulík z domu ještě. Dobrý. Já se si tětě oberu, prosím tě, kluku, jeden. Já jsem pizka, to bych si teď dovolila. Jsi za to tady cinkej, to nerozum. Klíčky vás poprosím vždycky, když půjdete v Rizotu, tak nechte vás non-stop to tam funguje, takže kdyby cokoliv, tak to tam hlásím. A Zemeček a Černý, tam za dveřma do Krátký štrásy na dveřích je to napsaný, jo? Já ty dotaz? Všechno. Tak se mějte pěkně a potom pěkně s Pánem Bohem, jo? Pánem Bohem, Pánem Bohem. Dobrý den. Jdeme na hranici. Ne, pivko, to v kustulečku tamhle krčmáš, objedná, já natočím. Super, díky. A vy to vychlastáte. Samozřejmě. Přivedíme schodičkama, půjdeš doleva, to právě ty nešlo, by tam je skřín. Pak půjdeš furt rovně, projdeš kolem kupek sena a polezeš až po schodečkách nahoru. Nahoru. Jak to posereš? Zůstane to mi stát pod schodečkama. To... Tak jste bez ochutnávky. Tomu jde. Thank you.
Mačkárna páni. My se ní dáme. Přes ty zárnuše. Já jsem říkal, že on to... To už spíš musíme jít vejít. Díl. Nikolka. Nikolka. Krát. Honza, ne. Nem, to nej na tebe. Dáš tam tu ruku. Co to je výměl? Vidíš, slyšíš, jo? Kvěj, ty jsi mi zaskočil. Vidíš? Juk! Juk! Nekřížem. A nekřížem, já můžu nekřížem. Mě zvá nás zaslej. Ne, prosím, pěkně, já takhle melu půl. Jo, takhle? Jo, no takhle. Já mu dávám půl hodiny. A ty tady budeš do rána? Ne. Jdeš domů jo? Já mám ty, mince. Ty jsi měl raní. No, a já budu mít. Ale ve 7:45 moje rozcvička. Tomu dávám 20 minut a jde chrápat. Ale já mu dávám 25. To dáš. 25 na prdel. To dáš. Daj si košku, bude to rychlejší. 25 dostat. Jmenu. Vávra. Vávra. 48 nocami. Tak, tam ty dveří po schodech nahoru za krčmářskou kozajdou. Povíte stoleček 502. Jednou si to zkusíme. Tu ještě škube!
si dali pěkně. Hele, Jana chce řídit. Chce řídit? Já si taky si nebudu se dát. Tak si daj. Lapečnej. To je ranej. No, já jsem ho vzala na vejle. No to už by zamnožovala. Mějte se na sklem. Trefím, prosím tě, podívej se, krásná trefa, krásná, nech si čakat. Krásný. Petrovice. Jo! Minutku? Mhm. Pane, moje odpadějte! Jo, kelímky nebyly. A kde si čak dát?